A normálně to Dobrý den, my jsme za vámi do Jičína přijeli z Liberce. Jsme ze základní a mateřské školy pro tělesně postižené a my jsme vám přivezli nabídnout naše služby speciálního kadeřnictví. My tady máme přední odborníky z České republiky, z Evropy, možná i z celého světa, no prostě nejlepší kadeřníci, kteří vám nabídnou naše služby. Umíme ostříhat, obarvit, učesat, naleštit, všechno, co si vzpomenete. Má někdo zájem o naše služby? Hlásí se někdo, kdo by chtěl využít našich služeb? Já tady zrovna moc rukou nevidím. Aha, tak tady máme paní Kaličiakovou, to je naše stálá zákaznice, pojďte se posadit. Tak paní Kaličiaková, dneska to bude krátké. Chcete natáčky, mně to je jasné, dáme se do toho. Naší zákaznice, jestli je spokojená s našimi službami. Já samozřejmě jako vždy. A za měsíc mě tu máte též. To se budeme těšit. Prosili bychom 8 000 korun. My jsme takové jako dražší kadeřnictví. Mohu kartou? Můžete. Za rohem. Dobře. Tak my bychom mohli nabídnout naše další služby. Stále máme ještě otevřeno. Kdo by měl zájem, tak si může přijít, tady se nikdo nehlásí, nikoho nevidím, kdo by mohl. A paní Jedličková, pojďte. Vy budete chtít dneska udělat asi lokny, že? Ano. Tak naše také stálá zákaznice, paní Jedličková, a dneska to budou lokny. Měla vlasy samou loknuje, ráno přistoupila oknuje, vlasy samou loknu měla a na nic víc nemyslela, a na nic víc nemyslela, ono ještě kouknou mi že si vlasy
vidět a paní Jedličková těsně spokojená. Paní Jedličková, jaké byly dneska naše služby? Dobrý. Tak děkujeme, přijďte zás. Můžete se posadit tamhle dozadu. Tak a posledním, protože my už budeme za chvíli zavírat, tak poslední náš zákazník je náš pan ředitel, pan Vítek Šťastný. Tak bychom poprosili našeho pana ředitele, protože ten je dneska objednán na leštění lebky. On bohužel ty vlasy nemá, s tím my nic nenaděláme, tak budeme leštit. Zavíráme, pracovní doba skončila a teď si můžeme dát nohy nahoru a dát si kávičku a máme tady naše hudebníky, kteří nám zpestřují naše chvíle, abychom si mohli udělat relaxaci. Je to Honzík a Libuška a zahraju vám poslední písničku bonusovou Já se krásně mám. Marla.